Série Ratchet & Clank se na PlayStationu 3 těší poměrně velké oblibě. Oba dva předchozí díly, Tools of Destruction a Crack in Time, kladně přijali jak kritici, tak i hráči. Nové pokračování s podtitulem All for One se však orientuje především na hru více hráčů a tento odvážný krok vývojářů sebou bohužel přinesl řadu změn. Jeden z aspektů hry, který musel multiplayerové reformě ustoupit, je příběh. Váš hvězdný tým hrdinů se skládá z Ratcheta, Clanka, přihlouplého kapitána Quarka a připojil se i zlotřilý doktor Nefarious, který byl v předchozím díle vaším úhlavním nepřítelem. Série jako taková se sama naštěstí nebere příliš vážně a podobné příběhové kotrmelce se díky tomu dají lehce strávit. Samotná zápletka je vcelku jednoduchá. Galaktický sběratel zvaný Efermis schraňuje ty nejnebezpečnější tvory ve vesmíru a pro naše 4 hrdiny je tohle dostatečný důvod, proč se vydat na další šílené dobrodružství. Příběh tedy není nejzajímavější, ale jako výplň mezi nejrůznějšími exotickými úrovněmi funguje dobře. Přítomnost 4 hratelných postav se samozřejmě nejvíce podepsala na hratelnosti. Charakteristické akční skákání, na které jste byli zvyklí z předešlých dílů, se v případě All for One omezilo na jednoduché přeskakování jednoho vznášejícího se bloku za druhým. Hráč má navíc možnost kdykoliv se přitáhnout k další postavě. Pokud tedy jeden z hrdinů překoná propast, ostatní se mohou jednoduše přesunout za ním. Naprosto nulová kontrola nad mířením a celkově omezený upgradeovací systém zbraní jsou jen další z mnoha prvků klasické hratelnosti, které prošly drastickým zjednodušením. Na druhé straně vývojáři hru doslova prošpikovali nejrůznějšími překážkami a puzzly, které vyžadují spolupráci všech zúčastněných. Hráči tak budou společně kosit potvory, překonávat propasti a mnoho dalšího. Jako multiplayerový titul nové All for One rozhodně funguje. Bohužel vývojáři novému hernímu schématu podřídili příliš mnoho a hra se zkrátka nehraje tak dobře jako jeho předchůdci. Dokonce i technické zpracování zůstalo někde v půli cesty. Vynikající Crack in Time nasadilo laťku poměrně vysoko a my jsme čekali, že s All for One zajdou vývojáři z Insomniac Games ještě o kus dál. Namísto toho je vizuální provedení jen lehce nadprůměrné. Největším problémem je celková nepřehlednost na obrazovce. Když se sejdou 4 hráči a dojde na opravdu hektickou přestřelku, mají všichni zúčastnění co dělat, aby v tom mumraji rozeznali svou postavu. Všechno ještě zhoršuje pevně ukotvená kamera, která sleduje skupinu hráčů, nikoliv jednotlivce, a samotný pohyb po úrovni je tak mnohdy opravdovou zkouškou trpělivosti. Hráči si jistě vzpomenou na velmi rozmanitý level design předchozích her. Spousta skrytých míst a bonusových předmětů byla dobrým důvodem, proč se do světa Ratcheta a Clanka neustále vracet. V All for One nic takového bohužel nenajdete. Každá úroveň je jasně ohraničenou úsečkou bez možnosti kamkoliv odbočit. Pokud ovšem máte stabilní partu kamarádů, se kterými chcete levely dokola procházet, je velmi snadné zmíněné nedostatky přehlédnout.